Příjemný krásný den ze Suhru Studios, mé jméno je Haubí. Jsem jeden z těch lidí, kteří vlastní Nintendo Switch a s ním i jednu určitou hru, která přibližně před 3 lety byla považována za revoluci ve vlastní sérii. Ano, jak jste si mohli všimnout z titulku videa, mluvím o Legend of Zelda Breath of the Wild. Tuto hru jsem kupoval před několika měsíci ve slevě za nějakých 1200 korun a hrál jsem jí. A nebudu vám lhát, hra je sice velmi detailní, velmi propracovaná a unikátní, ale ne úplně šálek pro nenáročné hráče jako jsem já. Abyste si Legend of Zelda mohli užít, tak se do světa musíte ponořit až po nos. Ovšem hra je až přehnaně, jak to jen říct, neúprosná. Je velmi těžká i pro zkušené hráče. Mně upřímně zcela nesedí setting samotné hry. Jednoduše se probudíte po stoletém spánku, většina lidí, které Link znal, jsou už mrtví a krajina je naprosto prázdná, svým způsobem i nezáživná, nezajímavá. Může se stát, že si vyplašíte koně a najednou musíte chodit pěšky. A ta nezajímavá krajina vám velmi brzy začne lézt krkem. Naposled jsem Breath of the Wild hrál před 3 měsíci a celou přímě, nic mě k té hře už netáhne zpátky. Proto si můžete představit mé překvapení, když za mnou přišel Odysseus s Morgensteinem a plásnul mi do obličeje hru se jménem Genshin Impact. Oh boy, kde mám začít? Když jsem poprvé Genshin Impact zapnul, tak jsem o té hře nevěděl vůbec nic. Jediné, co jsem věděl, bylo to, že Morgenstein a Odysseus tuto hru velmi chtěli hrát. Při spuštění mě překvapily jasné barvy, překrásná krajina a systém staminy. Řekl jsem si, že to je celkem normální ve video hrát mít systém staminy. Ale potom jsem omylem naběhl do zdi a začal jsem po ní lézt. Přičem se mi při lezení stamina zmenšovala. Kde jsem tohle už viděl? Ale řekl jsem si, že i to může být celkem normální ve videohrách, tak jsem v klidu hrál dál a dostal jsem postavu jménem Ember, která střílí z loku. Ale i to může být celkem normální, že jo? Já se dostáváte různé postavy a ty postavy jsou různě inspirované různými věci, tak jsem hrál v klidu dál a dostal jsem postavu jménem Noel, jejíž útok je, že se s velkým mečem točí pořád dokola. A pak už jsem to přestával dávat, začal jsem plánovat také po dokončení questu, který zrovna dělám, vylezu na nějakou vysokou budovu a udělám za sebe skurvenou hoplacku, ale myslíte si, že by mi to prošlo? V tom questu, na konci, jsem dostal glider! A to není všechno! Co celý systém elementů? Literálně, když jsem zapl Breath of the Wild, abych mohl nahrát klipy do tohoto videa, tak v loading screenu se mi objevil tip na to, jak bojovat proti elementárně založeným nepřátelům! Klidek. Na začátku jsem říkal, že mi Breath of the Wild sice moc neseděla. A počítal jsem minuty, kdy tuhle pekelnou hru jménem Genshin Impact vypnu. Ovšem, když už jsem se ale dostal k 7202. minutě, což odpovídá přibližně 5 dnům, tak jsem si všiml, že tu je něco špatně. Proč tuto hru nemůžu přestat hrát? Je to naprosto jasný klon Legend of Zelda, který přišel před 3 lety a dalších her, které jsem ještě ani neobjevil. A navíc je to zdarma. Nal jsem si sklenici s džinem, sředil ho tonikem, nasypal mátu do sklenky a podíval se na noční krajinu ven. Sladká hořkost naplnila mé hrdlo. Zhluboka jsem se nadechl a posléze vydechl. Účel světí prostředky, říká se. Co může být silně inspirováno, nemusí být okopírováno. Nalil jsem si další sklenici s džinem, sředil ho tonikem, nasypal mátu a Odysseovi poslal fotku své nohy. Kdo v tomto světě může skutečně říct, že je originální? Na herní mechaniku se mohou dívat ze stejného hlediska jako třeba na svět zombie apokalypsy, což není úplně originální a stejně to všude vidíme. Nalil jsem si další sklenici s džinem, zředil ho tonikem, nasypal mátu a připojil se na náš Discord, abych mohl dělat pěkné zvuky. Pak mě to trklo. Genshin Impact je hra se svým vlastním příběhem a settingem, který pouze využívá všechny dostupné prostředky pro to, aby se obohatila. Nevíte, je to gacha hra.
získáváte další postavy, učíte se gamblingu, což je naprosto super, můžete hrát s přáteli a vše, co já jsem osobně na Breath of the Wild neměl hrát, se v Genshin Impact vůbec nenachází. Dostanete meč a ten meč se vám nerozbije. Můžete s ním hrát jak dlouho chcete, můžete ho vylepšovat, můžete ho levelovat, můžete mu dávat ranky a nerozbije se. Touto myšlenkou jsem byl osvícen mezi tím, co jsem opilý a v bezvědomí ležel na zemi mého pokoje, mezi tím, co v pozadí hrála znělka Genshin Impact. A co vy? Znáte tuto hru? Hrajete ji? Napište nám do komentáře, jaký jste level a my se vám možná vysmějeme, anebo se budeme nějak bránit, abyste se vy nevysmáli nám. Každopádně já jsem Haubí Haubíslav, děkuju, že jste si prohlédl moje video, dejte odběr, připojte se na náš Discord, pokud tam ještě nejste, a přeji vám všem krásný den.